10 večer jsem si dělal kurz, takže já jsem spál jen 2 hodiny. A udělal jsem si kurz cestovního ruchu a pak mi to pomohlo. Tohle je nějaká moje profesní historie. Je to strašně široké, strašně bohaté. Ale dneska mám na vizitce slovo prezident. Proč to se dozvím? Já vám nebudu říkat, co je náplní mé práce, ale budu chtít, abyste mi to řekli vy. Já vám ukážu totiž jednu prezentaci, takovou, kterou dávám klientům, když je oslovuji. Byl bych rád, jestli si mi z toho schválně řeknete, co já dělám. Tohle nemusíte číst. Zadejte si moje jméno na Google. Tam zjistíte, co jsem zač. Protože šíření informací o mé práci patří k mé práci. To znamená, já internet nepoužívám pro zábavu, ho používám pro práci od úplného začátku. Já jsem začínal v době, kdy internet nebyl. Nebyly mobily, jediné, co bylo, byly faxy. A protože jsem se v práci naučil hlavně u svého posledního zaměstnavatele, kterého jsem opustil před 6 lety a byla to druhá největší korporace japonská, kde jsem pracoval v logistické divizi tady v Evropě jako jediný Japonec v evropském managementu. Přesto jsem se rozhodl tohle z toho místo opustit a začít vstoupit do úplně neznámého, co znamená podnikání. Tak já jsem se u nich naučil, že je strašně důležitá vizualizace. A já jsem se vám pokusil ten svůj život vizualizovat na tom druhém slajdu. Narodil jsem se v roce 71 a vlastně až do roku 1990, takže vidíte, že jsem končil a maturoval hned po sametové revoluci, takže jsme se museli na maturu přeučit zhruba půlku předmětů. To jsme se učili celý život, tak jsme se museli přeučit. Tak jsem skončil v roce 90, udělal jsem maturitu, šel jsem na kolovku. To znamená, to je jakési období vzdělávání, to je období, ve kterém jste vy. To druhé období, které standardně se nazývá pracovní dobou, tak já jsem si ještě rozdělil. Tohle je období, kdy jsem já byl zaměstnaný. Takže ta moje praxe jako zaměstnance je opravdu široká. Pak začíná ve 42 letech, jsem začal s podnikáním. V té první fázi jste sami. Ano, máte nějakou svou malou rodinu, ale nemáte takovou tu rodinu, která se vytváří v kolektivu, který je svým způsobem upevněný. V tom druhém vstoupíte do firmy. Ta už je rodinou, protože tam trávíte 8 hodin v kuse. Často s těmi kolegy chodíte ještě někam na nějaké akce a tak dále. A vytváří to i jakousi rodinu. Mohu vám říct, že jediné, co se mění, je název toho zaměstnavatele, když náhodou střídáte ty a zaměstnání všude, zvykají takovéhle kolektivy. Ale od té doby, co podnikám, tak mými partneři jsou lidé ze Singapuru, ve Spojených státech, Austrálii. Ta rodina je globální. V té první fázi se učíte. Učíte se, co by mělo být, nebo co existuje, co je správné. Se spoustu věcí, které nikdy nebudete potřebovat, to je třeba říci. Ale spoustu z nich můžete použít. Té druhé se znovu učíte, ale využíváme to, co už jste uměli. Říkám, já jsem začínal v době, kdy začínal internet, takže můj office, já jsem se učil z tlustých anglických manuálů. Předtím jsem měl ve škole programovací jazyk IQ 151, respektive počítač IQ 151 a programovací jazyk Karel. Úplné základy. Já jsem se tohle naučil, ale dokázal jsem tím, jak se dokážu intenzivně učit a vzdělávat sám, tak jsem dokázal třeba 400 hodin po práci a vyvinout něco, co zkrátilo procesní čas operace se 45 minut na 2 minuty. Pak jsem skočil do seniorů, víceméně do managementu a pak už jsem byl jenom senior managementu. V té první fázi zároveň, dneska už to tak neplatí, ale u mě to tak bylo, že v té první fázi, byly zavřené hranice, tak já jsem znal to nové strašecí. Znal jsem okolí, znal jsem Rakovník, jezdili jsme na hory, ale nikam moc dál, protože se ani nemohl. Té druhé, už jsem na začátku poznal republiku, pracoval jsem víceméně po celé republice, ale na konci už jsem byl v Japonsku, byl jsem v Indonésii, jsem pracoval, už jsem poznal svět. Ale dneska je mým pracovištěm je globální, opravdu tahle zase někoho.
síť je mnohem širší a já jsem zjistil, že tím nejdůležitějším nástrojem, který mám, je moje hlava, jsou to moje ruce. Když se vrátím k tomu, co jsem vlastně dělal, já jsem vystudoval jenom gymnázium, to znamená to nejobecnější vzdělání, jaké můžete mít. A to pomohlo v tom, že mám hodně široký záběr, ale zároveň jsem neznal a detaily. A když jsem se vrátil, když jsem dělal toho opéra ve Velké Británii, to bylo poměrně zajímavý job, tak jsem se vrátil, říkal jsem si, všichni budou chtít, mluvím plynule anglicky, byl jsem tam rok, bude to super. Mě nikdo nechtěl, oni se všichni ptali, jestli na to mám razítko a diplom, a já jsem ho neměl. Já jsem mluvil plně anglicky, ale neměl jsem razítko a diplom, neměl jsem vysokoškolské vzdělání. V té době základní atributy, aby vás někde rozumně zaměstnali, ne jako akademika. Přesto jsem úspěšně oslovil německou společnost, která se jmenovala Schenker, do dneška existuje, v té době jí bylo skoro 110 let. Je to logistická a spediční společnost, já jsem o logistice a spedici vůbec nic nevěděl, přesto jsem tam zavolal a naladil jsem se svým německým šéfem, kterého jsem měl na telefonu, volal jsem z budky na náměstí ve Strašecí, protože jsme prostě neměli telefon. Že? Tak jsme se naladili, tam jsem strávil 5 let a zjistil jsem, že logistika mi strašně schází a že vždycky byla součástí toho logistiky. Ale nikdy jsem to nevěděl, že se to jmenuje logistika. Jen jsem to zjistil. A po té bohaté praxi jsem kromě jiného zjistil, že je sice super, že mají společnosti různé nástroje, softwary, hardwary, auta. Co z toho? Už to nemůžu použít. A proto jsem se rozhodl odejít. A když vám ukážu prezentaci, kterou já dávám klientům a na workshopech, naposledy jsem to přednášel, teďko ve Zlíně, předtím ve Francii na konferenci o módním a biznise lehce modifikované a samozřejmě v angličtině. Na začátku mi dovolte se vás zeptat, jako se ptám svých klientů, kdo jsme. My totiž jsme studenti, jsme manažeři, jsme designéři, dělníci, otcové, matky, učitelé, a my přitom všem zapomínáme na jednu věc. Jsme lidé. Jsme živí lidé. Na to taky zapomínáme. Ne jako tenhle ten pán nádvoří plzeňského pratelu, o který je opřená můj dopravní prostředek, to je elektrická jednokolka. Když už víme, kdo jsme a uvědomíme si, že jsme lidé, měli bychom si uvědomit, kde žijeme. A protože my žijeme v krásných městech. Může to být Rublé, může to být Plzeň, může to být Rakovník, Paříž, Nové Strašecí. My žijeme v krásných městech, která zaplňujeme odpadem. A pracujeme v továrnách, které generují ještě více odpadu. A vyrábíme výrobky, které dříve, než se dostanou ke konečnému spotřebiteli, se často stanou znovu odpadem. Skladujeme je v obrovských plechových budovách, které jsou plné vzduchu a křičíme, že potřebujeme nové, že nemáme místo. Pak vyjdeme po směně ven a jdeme okolo důsledku své práce, to je za jednu jedinou směnu. Jedný Čecha, výrobce kovéčků do okolo. Přijedeme domů, sedneme z auta a zjistíme, že to, co se dříve jmenovalo jídlo, se dneska jmenuje bioodpad. A podíváme se na oblohu, která často bývá červená a hlavou nám běží myšlenka, kde vlastně žijeme. Já vám to řeknu. Žijeme na téhle planetě. Jmenuje se Země. Já ten obrázek mám v paměti ze 70. let minulého století, když jsem ho uviděl poprvé. Je to mnohem dříve, než jsem se dověděl, že existuje krásný anglický výraz, jmenuje se Blue Marble, nebo jí modrá planeta. Jenomže před pár lety jsem viděl jiný obrázek. Víte, co to je? To je vesmírný odpad. 178 milionů kusů vesmírného odpadu, který má i své název, jmenuje se Space Debris, který to jsou kousky menší než 10 cm, k ním si přidejte 650 tisíc 10 až 30 cm a zhruba 75 tisíc nad 30 cm. Nikomu asi nemusím říkat to, že i 1 cm dokáže zničit raketu. To jenom, kdyby se někdo ptal, proč by nepřistáli mimozemštění. Kdo by přistával na osakový koši. Maximálně mrkožrouky a to není úplně dobrý výhled. Bohužel, to, co NASA vizualizovalo na oběžné dráze, to se děje u nás.
trávíme stále víc bez ohledu na nutnost spotřeby, jsme hodnoceni jenom za objem. A křičíme, nemáme lidi. Jste si jistí? Jsou si všichni jistí, kdo v těch továrnách, my tohle co říkají a na konferencích, a ti politici. Víte, co je tohle za číslo? 7,7 miliardy lidí je současný a počet obyvatel zemíku. Ví někdo z vás, kdy bylo první globální sčítání lidu? Byl to rok 1812. Teď se vás ptám, jestli víte, kolik před 200 lety, plus minus, spočítali lidí na zemíku. Zkuste odhadnout. Nebo jestli. Miliarda, jo? Milion to nebude. Musíte říct nahlas, já už špatně slyším. Byla to 1 miliarda, abyste se jenom spletla, ale byla to 1 miliarda, což si myslím, že byla ta odpověď, kterou chtěla slečna říct. Teď vám dám mnohem jednodušší otázku. O 100 let později bylo další sčítání lidu. To znamená rok 1912. Vy víte, že na začátku byla 1 miliarda, dnes je 7,7. Co je uprostřed? Tak matematiku jste měli, tak to zkuste. Nebojte se, stejně pravděpodobně odpovíte špatně. Takže. Je to 1,5 miliardy. To znamená, za 100 let přibyla 50% lidí. Za dalších 100 let v době, kdy žijete vy, je to 5-násobek. V roce 2050 to má být 11 miliard lidí, ještě mi chce někdo říct, že nemáme lidi. Správně to řekl prezident Logistické akademie, to, kterou přednáším, řekl, že pane Rada, máte pravdu. My jenom nemáme na správném místě. Ovšem, to je jenom základ toho, abyste si uvědomili, víte někdo z vás, jak dlouho trvá vyrobit osobní auto? 47 až 54 vteřin. To je čas takzvané přidané hodnoty z pohledu lean. Víte, jak dlouho jsou komponenty na cestě? V průměru. Je to 90 dní, to je takzvaná nepřidaná hodnota, neboli jenomže kdo by nechtěl auto, třeba takovýhle krásný Fiskar elektrický, je vyfocený při přednášce v Karviné na střední škole. A když už máme to auto, tak máme rodinu, asi bychom chtěli větší. Nějaké rodiny. A když už, všimněte si, když už máme to větší, tak jsme asi chtěli každý to svoje, že? Tohle není fotografie z Karvanu ve čtvrtek ráno. To je fotografie ze hřbitova nových aut. Tam se úplně nová auta odloží, nikdy se neprodají proto, aby se nezničil cenový trh. Jeden takovýhle hřbitov už je od loňského roku oficiálně v České republice. Stále ta auta se vyrábí na čele toho hřbitova je napsáno emisní limity, protože oni je vyrábí, ale nemohou je dát na trh, protože Evropská unie se ještě nedohodla na tom, jestli to splňuje Evropské unie. Představte si, že si koupíte chleba, uříznete si patku a zbytek vyhodíte, takhle se chová průmysl. Tyhle ty sumy jsou plné zinkového prachu. 9,5 miliony tun oblečení jenom ve Spojených státech skončí na skládce, ne proto, že by bylo roztrhané. Prostě ho nechceme. Dřevěných obalů, 75% kartonových končí po jedné cestě. Nic jim není. Jednorázové. Pak na výkupně zjistíte, že třeba už neberou to řešení, kterému se říká politické. Nevím, jestli si z vás někdo dokáže představit 347 milionů litrů pitné vody. Já ne. Je to prostě hodně vody. Ale tohle množství se zlikviduje jenom v ropném průmyslu v Kalifornii za jeden jediný den. 1/3 průtoku Vltavy ročního se vypaří v temelíně. Samé ve světě, kdy tenhle obrázek je reálný.
se rozhodl vybudovat svět bez odpadu a plýtvání. A má otázka na vás je, co vlastně dělá. Ekologie je hodně široký pojem. Řekněme, že oni mě tak nazývají. Ale dělám něco specifického. Ano. Když nemají rádi. Věcí, která neexistovala. Proč jsem to všechno říkal? Pan Sinecký vám ukazoval cestu, kde vlastně vstoupil do segmentu, který existuje. Daně a účetnictví už někdo dělal před ním, určitě bude dělat i po něm. On vstoupil, protože jsem žil do mění, že je to třeba, což je pravda, a že to bude dělat lépe než ty ostatní, protože to bude generovat zisk a zákazníci budou chodit k němu. Jenomže já jsem, když jsem zjistil všechny ty fakta, které jsem vám ukázal, tak jsem říkal, sakra, co pak s tím někdo něco nedělá. Šel jsem za odpadovými společnostmi, oni řekli, no, co od nás chcete? Já jsem říkal, já bych chtěl vybudovat svět bez odpadu a plýtvání. Prevencí vzniku. Řekli, no, to nás nezajímá, spějte sám a stejně neuspějete. Takže já jsem vymyslel něco úplně nového. Tomu se říká Blue Ocean Project. Když někdo přišel jako první se sociální sítí, Facebook, nikdo před ním takový nebyl. To je Blue Ocean Project. Stále mohou vznikat u mě vzniknout. Problém oproti standardu, nemáte nic. Nemáte kde se učit, nemáte nástroje, nemáte metody, nemáte nic. Často vstupujete k zákazníkům, ty říkají, no a počkejte, prevence vzniku odpadu. My jsme ekologové, my tu máme 3R, my tu dodržujeme Reduce, Reuse, Recycle, whatever, jsme členem Greenpeace, to není ono. Prevence vzniku odpadu a plýtvání je něco úplně jiného. A to je ta druhá cesta toho podnikání, kterou můžete si udělat. Je to cesta, kdy se nemusíte opakovat někoho, ale můžete si ji sami vymyslet. Netvrdím, že to je jednoduché, ale má to jedno velké plus. Nemáte žádného konkurenta. Jenom vy. Na celém světě jste jenom vy. Ano, ukradnou vám to. Ale když budete šikovný a bude to tak specifické, jako třeba to moje podnikání, tak se ukáže, že ono to ukradení není úplně tak jednoduchá záležitost. Mně pomáhá v té mé. To ta široká praxe, že jsem si vyzkoušel, co to je dělat si účetnictví, že jsem si vyzkoušel, co to je business development, marketing, celou šíři. Čekám zahraniční přednášet. Takže to je ta druhá cesta toho podnikání. Skutečně nemusíte dělat věc, kterou už někdo dělal před vámi. Je to možná lehčí, ale zároveň v mnoha aspektech musíte konkurovat, v mnoha aspektech je to obtížnější. A já jsem se rozhodl, že prostě ten svět vyčistím odpadu tím, že naučím lidi a firmy jim předcházet. Odpady jsou čtyři primárně, je fyzický, to co vás je do koše, sociální, to jsou lidé, kteří mají chuť pracovat a z nějakého důvodu nemohou, mají třeba špatnou barvu kůže, jsou moc mladí, moc staří, jsou nemocní, whatever, je spoustu věcí. Pak je urbanistický, to jsou ty haly prázdné, vzduchu plné. A pak je procesní, třeba nevím, jestli někdo víte z vás, že po Evropských unii, po silnicích Evropské unie jezdí 64% kamionů prázdných. To není moje číslo, ale je to i z praxe. Číslo Evropské unie. Takže já jsem si vymyslel něco, co jsem nazval Industrial Upcycling. Dal jsem tomu řád tomu nového oceánu, využil jsem své bohaté více než 22 leté praxe a věděl jsem, že budu oslovovat továrny, věděl jsem, pro koho to je určené. Letos jsem to stavěl, protože sám jsem dlouho byl na té druhé straně, kde se mi snažili něco prodat. A dle toho já jsem si vystavil ten proces. A pro mě je Industrial Upcycling jediná cesta, jak dosáhnout toho cíle. Co tu nepadlo při té předchozí přednášce, já jsem si dal cíl. Přestože jsem odcházel z poměrně lukrativní pozice, tak můj cíl nebyl ekonomický. Ano, chtěl jsem tu rodinu udržet v nějaké ekonomické úrovni, na kterou si zvykl. Ale já jsem si dal cíl neekonomický. Cílem je vytvořit svět bez odpadu a plýtvání. A až v ten okamžik, kdy jsem ho dal, tak jsem začal být mnoho
zase jiný druh hlasu. I odborníci mají problém ty tři oddělit, aby to šlo recyklovat. Takže my máme tři body, takzvaná odpadová pyramida, která se učí od školky. A je to lež. Ale dobrý biznis. Odpadové hospodářství je pátý nejprofitabilnější biznis světa. Po zbraní, ropě, obchodě s bílým masem. Protože to nefungovalo, tak já jsem musel vymyslet nástroj,